seniori propadli křížovkám, mají vlastní ligu. Zahrádkáři hodnotili letošní úrodu a hokej Bohumína začal ligu vítězstvím. Dny zdraví a den sociálních služeb, nové hádanky soutěže Třiť a vyhraj, týden knihoven od 3. do 8. října. Témata nových zpráv z Bohumína. Vítám vás. Ve fondu Bohumínské knihovny je okolo 75 tisíc knih. Každoročně vystřídá až 4,5 tisíce nových titulů vysloužilé předchůdce. Okolnosti vyřazení jsou různé. Někdy zasáhne zvířecí miláček nebo živelná pohroma. V Bohumíně jde o ojedinělé případy. Většina čtenářů dává na knihy pozor. Tématu se věnuje říjnový týden knihoven s podtitulem Braňte knihu. Zpravidla to není úmysl. Třeba jako v případě knihy Auschwitz Nezapomenu na tebe, dokud budu naživu. Autora Maxe Garcii stačil jeden prudký liják, promočený batoh a škoda byla na světě. Čtenáři přinesl zřejmě promočenou, uschlou a je zvlněná. Jo, není to zase takový velký problém, stává se to jednou za čas. Kniha je čitelná, vlastně není problém ji přečíst, jen mírně zvlněná a máme jenom pouze jedno vydání, takže nechceme ji zbytečně vyřadit. Tady to dopadlo ještě dobře. V Bohumíně ovšem zažili i případ, kdy knihu rozkousal pes a ten, kdo ji měl půjčenou, se neměl k tomu, aby škodu uhradil. Ovšem většina čtenářů, kterým se něco podobného přihodí, se k situaci přece jen postaví čelem. Kniha se rozpadnout může, pokud je špatná vazba. V žádném případě nedoporučuji doma knihu lepit izolepou nebo jakýmikoliv jinými prostředky, protože my potom knihy dáváme knihaři, který je vkládá do stroje, který je seřízne a dá jim novou vazbu. A pokud už je kniha lepená izolepou, tak už vlastně nejde odborně upravit, takže už musí zůstat slepená tou izolepou až do doby jejího vyřazení. Někteří mají velmi bohatou fantazii. Před necelými 2 roky například jeden čtenář vyspravil polorozpadlou knihu tak, že stránky slepil s pomocí látkového štítku z textilu. Vytrženou stránku časopisu zase jiný čtenář sešpendlil špendlíky. Toto bych rozhodně nedoporučovala. Mnohem lepší je přiznat barvu, odevzdat knihu. My se vždy s tímto nějak porovnáme, knihu spravíme odborným způsobem. Při nevratném zničení knihy, že opravdu kniha je nečitelná, chybí tam kus textu, tak se už opravdu musí potom hradit. U nás je to pořizovací cena knihy plus 30 korun poplatek za ztrátu či zničení, je to v knihovním řádu. Takové případy jsou alespoň v pobočkách Bohumínské knihovny K3 velmi ojedinělé. Většina probíhá naprosto v pořádku. Jen v loni knihovna evidovala na 157 tisíc výpůjček. Bohumíňáci jsou opatrní na knihy, snaží se starat o ně, vrací je v pořádku, stává se pouze jednou za nějakou delší dobu, že by byla kniha zničena. V letošním roce bych to tak typovala asi na 2 zničené knihy. Většinou Bohumíňáci se o knížky starají hezky, což máme mi velikou radost. Byla bych ráda, kdyby to tak bylo i nadále. Jen chci říct, že pokud opravdu najdou nějakou závadu v knize, ať se vůbec nebojí nám to nahlásit, protože my nemůžeme každou knihu listovat vlastně, takže aspoň víme, že je tam nějaká závada, můžeme to spravit. Jo? Životnost knih není nekonečná. Tady se pohybuje přibližně kolem 4 let, ale je to velmi individuální. Nejméně vydrží lepené vazby. Do nákupu nových knih jen letos v Bohumíně investují 800 tisíc korun. Seniori z Bohumína jdou příkladem celému Česku. Stačila k tomu obyčejná křížovka. Týden co týden usedali s tuškou v ruce a vyplňovali políčka s cílem vyluštit tajenku. Brzy se k ním přidali důchodci v Karviné, Havířově i dalších městech. No a přihlášených luštitelů je nakonec skoro 1000. Příští rok se křížovkářská liga rozšíří do celé republiky. Upřený pohled do malých čtverečků, pátrání v paměti a pečlivé vpisování do políček. Jen v Bohumíně prožilo léto s křížovkářskou ligou na 35 seniorů. Co týden, to jedna křížovka.
Křižovkářská liga je aktivizační seniorský projekt. My jsme ho udělali, protože jsme chtěli lidi pobavit, rozptýlit a také pravidelně trénovat jejich paměť. Ale o co nám především šlo, zapojit celou kategorii 60+, to znamená i lidi, co jsou v domovech pro seniory a v domovech s pečovatelskými službami. Zejména lidé v domovech pro seniory jsou, tak říkajíc, mnohdy už na okraji společnosti, aby prostě měli se opět na co těšit, aby měli co dělat a aby věděli, že jsou součástí velké křižovkářské rodiny. Do ligy se v kraji zapojilo 38 domovů seniorů a 24 klubů důchodců. Hra probíhala v 25 městech. V Bohumíně luštili klienti Domova jistoty, Domu svatého Františka a senior klubu. Ty lehké za chvilku, 5-7 minut. Když tam nejsou ty cizí slova, tak je to pohoda. Já luštím už roky a roky. A nejenom křižovky, osmisměrky, sudoku. Taky vzpomínám, protože se tam objevily třeba vrcholy, které jsme navštívili se senior klubem. Je tam Javorový vrch a Radhošť a vlakové zájezdy tady od Evičky Jančaříkové. A jelikož luštím, tak zatím opravdu jako je to lehké. Projekt podpořil grantem Moravskoslezský kraj. K prvním zapojeným městům patřily Bohumín, Havířov, Karviná a Praha 8. Křížovky pro ligu sestavovalo Sdružení hádankářů Ostraváci a také Helena Červenková z Bohumína. Já se snažím do těch tajenek dávat různé informace o kraji, buď třeba tady u nás, v Moravskoslezském kraji, o nějakých městech, o nějakých osobnostech. No a v těch křížovkách by hlavně neměly být anglické výrazy, protože seniori angličtině moc nehoví. Tajenka 1. Průmyslové město na řece, tajenka 2, zdejší tajenka 4 byly založeny v roce 1839, v roce 1925 zde byla největší tajenka 3 v kraji. My jsme vytvořili síť takzvaných registračních míst. Člověk tam přijde jednou týdně, o to nám právě jde, aby chodili pravidelně, jednou týdně, hrací den je čtvrtek, tam dostanou křížovku, no a musí si přijít 10 týdnů za sebou. Registrační místa byla v domovech pro seniory, v infocentrech a v klubech seniorů. Projekt vyvolal obrovský zájem a o jeho podpoře uvažuje ministerstvo zdravotnictví. Autoři nápadu chystají pokračování. Křižovkářská liga bude celostátní projekt a hlavně celoroční. To znamená, zahájit bychom měli v březnu a skončit v říjnu a potom bude ještě následovat vyhlášení cen ve spojení s koncerty. Křižovek by mělo být 25 a kromě toho mimo soutěž budeme zařazovat sudoku a osmisměrky. Každý, kdo v prvním ročníku vyluštil všech 10 tajenek, automaticky dostane dárkový balíček, včetně regionálního dezertu. Na 3 nejlepší čeká jednodenní zájezd. Výročí československé mobilizace z roku 1938 připomněly nasvícené pohraniční bunkry a pevnosti. Dobrovolníci tak učinili na 300 míst v Česku i na Slovensku. Také v Bohumíně v sobotu 24. září večer vystoupily řopíky a pěchotní sruby z noční tmy. Lidé se sešli třeba u objektu MOS 5 na trati ve Starém Bohumíně nebo u MOS 4 srubu známého jako Šedá vila. Tam spolu s nasvícením čekala na veřejnost i menší ohňostroj. Akce nazvaná Světla nad bunkry vznikla spontánně. Po květnovém nutém ročníku se teď na podzim připojilo o třetinu více klubů a dobrovolníků. Československo pevnosti vystavilo ve 30. letech k obraně hranic. První srub stát postavil právě v Bohumíně. Unikátní protidrogový vlak zamíří na severní Moravu a do Slezska. Prvním místem, kde zastaví, bude Bohumín. Přináší nový úhel pohledu na návykové látky a na prevenci. Je interaktivní, zážitková a zapojuje všechny lidské smysly. Veřejnost může vlak v Bohumíně navštívit od pondělí 3. do čtvrtka 6. října. Prohlídky probíhají co 20 minut. Začínají o 15:30 odpoledne a končí v 18:20. Bohumínští zaplatí jen 50 korun. 2/3 vstupného dotuje město. Děti mají vstup zdarma. Bohumín chystá exkurze škol. Vlakem projde na 1000 žáků.
Blok, neboli Mládežnická liga okresu Karviná, jde do finále. Předposlední kolo hostil Kopitov. Děti závodili v požárním útoku a v uzlové štafetě. V ní si museli poradit třeba se spojkou nebo tesařským uzlem. Do Kopitova se sjelo na 270 mladých hasičů. V přípravce zvítězil tým SDH z Křečoň, v mladších žácích Rychvald a ve starších Havířov. Mladí hasiči z domácího Kopitova obsadili druhé místo. Z Křečonští měli jednou první a dvakrát sedmé místo. Vrbičtí čtvrté a šesté, Šunichelští páté a třinácté. K nejlepším uzlovým králům patří bohumínští Magdalena Témová, Barbora Masná, Tomáš Musial a Jan Salamon. Ten je absolutním vítězem uzlového klání mladších žáků. Bohumín se ve velkém pustil do opravy městských nevěžových paneláků. V příštím roce chce pokračovat další skupinou. Proč se u vybraných staveb podle některých nájemníků práce vlekly? Stihly všechny vybrané firmy termíny včas? Jaká je kvalita prací? Nejen na to se budeme ptát starosty, místostarostů a zástupců radnice. Pošlete jim otázku, ptejte se i vy v úterý 11. října od 17 hodin. Pořad vysíláme živě v síti kabelových operátorů a na internetu. Posílejte dotazy e-mailem, SMS-kou nebo v době vysílání zavoláním do studia. Reprízy uvedeme v pátek 14. a v pondělí 17. října od 18 hodin. Čas od času je využije prakticky každý bohumíňák. Sociálních služeb a druhů zdravotní péče ve městě funguje několik desítek. Prezentovali se na Dni sociálních služeb a na Dnech zdraví. Nabídli měření tlaku nebo cukru v krvi zdarma, rady odborníků i ukázku toho, jak snadno lze prokázat užití návykové látky. Skoro 10 let pracovala v expedici chemického podniku a pohybové ústrojí dostalo zabrat. Helena Florová si i proto zdraví hlídá. Sem se přišla jako desítky dalších ujistit. Chodím pravidelně, protože člověk neví, co se může během roku nějaké zdravotní problémy vyskytnout, tak chodím i k lékaři. Starám se, aby to jako nebylo v nějakém už potom kritickém, aby to potom někdy se říká, že čím dřív, tím líp. No. Pro naše pacienty jsme si připravili měření cukru, měření cholesterolu a měření tlaku. O všechno z těchto metod je zájem, kdy chodí nejvíc seniori. V aktuálním školním roce Bohumín rozjel rozsáhlé akce zaměřené na protidrogovou prevenci. Terénní pracovníci přímo na náměstí ukazovali, jak fungují testry. Město je rozdává zdarma. Přítomnost návykových látek v těle vystupují zhruba do 8 minut. Obecně takové drogy, jako je pervitin nebo jsou opiáty, tak ty vydrží v těle takových 5 dnů, co se dá dokázat jako pomocí toho orientačního testu. Ale třeba marihuana, která se dá zpětně zjistit u hodně pravidelného uživatele, třeba i měsíc, někdy dva. Prostě vlastně v těch slinách aktivizuje ty látky, v případě, že jsou pozitivní, tak to potom na té kazetce se zobrazí. Rozhodně nejsem závislá na žádných návykových látkách, ale i tak jsem byla překvapená sama sebou, že jsem s napětím čekala, jak to dopadne. A zřejmě to trvá krátkou dobu, ale těm lidem, kteří jsou do toho zainteresovaní, to připadá jako věčnost. V Česku ročně onemocní rakovinou na 73 tisíc lidí. Přibližně 27 tisíc na ně zemře. K nejrozšířenějším patří rakovina plic, prsu a tlustého střeva. Nejen o tom byla putovní výstava Ligy proti rakovině, partnera projektu. Výstava je o zdravém životním stylu, to znamená, že je to o tom všem, o těch našich hříších. O tom, že kouříme a neměli bychom, o tom, že se přejídáme a neměli bychom. Až o 50% by klesl výskyt nádorových onemocnění, pokud bychom dodržovali opravdu tu dokonalou prevenci, o které se snažíme lidi tady poučit. Jak jste na tom s dechem? I tohle ověřoval speciální přístroj. Na jiném místě jste mohli s pomocí stylového vaku přibrat za pár vteřin rovnou 9 kilo a vyzkoušet si nadváhu. Zase si 9 kilové závaží, jelikož zvážím kolem 60 kilo, tak to teda byl docela citelný rozdíl. Dřepu jsem udělal zhruba o třetinu víc bez toho a nohy tolik nebolely, takže jako rozdíl je teda docela znatelný. Jako úplně se nemůžu představit, že bych vážil třeba o 10-20 kg víc. Smyslem Dne sociálních služeb je prezentace všech sociálních služeb, které se ve městě poskytují.
tak aby lidé se mohli seznámit se všemi druhy služeb a zjistit, zda třeba nějakou službu, o které vůbec nevěděli, třeba nebudou potřebovat oni anebo jejich blízci. Na náměstí a v kině se prezentovaly skoro všechny místní služby. Fungují díky státním, krajským a městským dotacím. Jen Bohumín ročně vkládá do sociální oblasti z rozpočtu více jak 7,5 milionu korun. Kdysi hranice rozdělovala, dnes se spojuje. Prostor bývalé celnice v polských chalupkách u Starého Bohumína ožil novodobým bleším trhem. Za podzimním jarmarkem na hranici dorazili i díky příznivému počasí o poslední zářijové neděli znovu davy lidí. Stůl či stánek si tu mohl postavit každý. Skříně, půdy, sklepy vydali své poklady a tady v mnoha případech našli další uplatnění. Jarmark je vyhlášený a sjíždějí se za ním lidé z Polska i z Česka, včetně mnoha bohumíňáků. Nechybí zde ani regionální slezská kuchyně. Akci pořádají sousední Křižanovice dvakrát ročně. Jogíni měli svátek. Do Bohumína přijel ze Slovenska Zdeno Jogi. Oblíbený lektor s jogou začínal v roce 2007 a posledních 6 let se jí věnuje jako lektor. V Česku a na Slovensku patří k nejznámějším a také k nejžádanějším. Pro cvičení s místním aerobik klubem vybral sestavy Viny Afa s protažením svalů celého těla a s meditací. Do sportovního centra zavítalo na 30 žen a mužů. Dopoledne nabídlo skoro 3 hodiny intenzivního cvičení, včetně bloku s lektorkou Míšou Lalíkovou. Yoga dnes patří v Bohumíně zejména mezi ženami k oblíbeným aktivitám. V jejím stínu se ocitla zumba, i kdysi tolik populární aerobik. Mysli ekologicky, hledej a vyhraj. Zapoj se i ty do velké soutěže a získej notebook, chytrý telefon nebo tablet. Každý týden tě nové indicie zavedou ke speciální schránce. Najdeš v ní tričko, které je vstupenkou do velkého slosování. V tomto týdnu mezi nápovědy patří třeba tyhle. Kompletní zadání všech indicií, včetně pravidel, najdeš na webu Bohumína a na facebookovém profilu města. Nové nápovědy se zobrazí vždy v noci z pátku na sobotu. Soutěž probíhá do konce října. Přijď a bav se, zapoj celou rodinu. Mediálním partnerem je Bohumínská televize. Loňská sezóna byla co do množství a kvality úrody mizerná, shodují se zahrádkáři. Dlouhotrvající sucho jim zničilo výpěstky, výnosy ze zahrádek v Bohumíně byly minimální. Letošní rok vrátil fanouškům domácího ovoce, zeleniny a květin energii a chuť do práce. Dařilo se zejména bramborám a zelenině, potvrdila místní výstava. Domácí, mnohé bez chemických postřiků a vypěstované s láskou ke koníčku. Zahrádkáři uspořádali ve Vrbici podzimní výstavu výpěstků kvůli loňskému suchu po roční pauze. Hlavně brambory, to byla výhoda té vlahy, vždycky, když tak přišla po tom týdnu a papriky narostly, rajčata. Letos to bylo lepší. Kilogramy ovoce a zeleniny z místních zahrad a polí zaplnily podstatnou část sálu restaurace U zvonu. Do dvoudenní výstavy se zapojil i zahrádkář Antonín Kostka. To víte, že teď zkouším aj co jiného. Třeba lilek, který jsem nikdy nepěstoval, no tak poprvé. A je to keřik, to jsem sám nevěděl, jak to. Prostě teď jsme to zjistili a máme z toho rádo, že to tak vyšlo. Je složité takový lilek v bohumínských podmínkách vypěstovat? Žádný problém. Stačí trošku zalet a jinak je to v pořádku. Já jsem to rychle včera přesadil do toho a trošku ty listy. Zoltán Gire z Vrbice brzy oslaví 80. Vitální senior má u domku skoro hektar pozemku. Na zahrádce ho prý po letech překvapí málo co. Letos se to povedlo slunečnici. Letos se mi podařilo co?
za těch 61 roku se mi nepodařilo. Jak vidíte, ten slunečník tu, okrasný. Právě jsem dneska počítal, tak jsem zatím napočítal 180, ale ještě je hodně, co ještě nerozkvetli. Jsem to chtěl dát na výstavu, jenom to se nedalo do Vrbice, tak se to nedalo jako odnést. Pracoval jako vozmistr u Českých drah. Široko daleko je Petr Zagora ovšem známější, co by odborník na mečíky, lidově gladioli. Tuhle sbírku poháru s nimi na výstavách získal jen letos. Koníčku se věnuje 45 roků. No právě to je nejvíc práce. Na jaro to musíte zasadit, že pak pokud je sucho, že tak musíte zalévat a na podzim vyryt. Teď to namořit proti třasněnce. Mám asi možná víc jak 300 odrůd a přes 1000, možná 1500 už rostlin. Věkový průměr členů místního svazu zahrádkářů je přes 65 let a síly ubývají. Koníčku se ale nechtějí vzdát, třeba jen pro obyčejné jablko. Domácí má u nich nad tím ze supermarketu zkrátka navrch. Kdysi měla organizace zahrádkářů ve Vrbici až 50 členů. Teď zůstalo posledních 9 statečných. Výstavu i činnost místního svazu finančně podporuje město. Tři kilometry v pohybu a s nevšedními disciplínami. Areál Gliňoč byl dějištěm závodu brané všestrannosti. Prověřil sílu a znalosti žáků prvních až devátých tříd. Ročníkově smíšená družstva musela zdolat například lanovou dráhu, mířit přesně při střelbě ze vzduchovky a poradit si s požární ochranou. Ve Skřečoni se ve třech kategoriích utkalo na 60 družstev z většiny místních škol, včetně hostů z Dolní Lutyně. Nechyběla ukázka hasičské, policejní, záchranářské a vojenské techniky. Teplý čaj se podával stylově z polní kuchyně. Závod každoročně pořádá základní škola ve Skřečoni. Je součástí výuky ochrany člověka za mimořádných situací. ...1946. Narodili se v roce, kdy se svět, včetně Bohumína, vzpamatovával z následků druhé světové války a kdy byl Edvard Beneš znovu zvolen prezidentem Československa. Jubilantům, kteří letos slaví 70, blahopřáli zástupci vedení města. Radnice oslavencům každoročně věnuje dárek v podobě koncertu. Matrika letos rozeslala na 220 pozvánek. Seniorům zpříjemnila odpoledne kapela Black Band ze slovenského města Prievidza. Repertoár skupiny tvoří písně středního proudu a světové evergreeny. Kapela je mezi staršími ročníky velmi populární díky účinkování v lidové hudební televizi. Jedna z největších, možná v tuzemsku zcela největší volnočasová liga v badmintonu se hraje v Bohumíně. Její další ročník odstartoval o poslední zářijové neděli ve sportovní hale. Registrovalo se 32 párů mixů, 20 párů do 4 hry mužů a 12 párů je letos ve 4 hře žen. Do Bohumína se hráči nejen z Karvinska sjíždějí jednou měsíčně. Liga má 8 kol a vyvrcholí v závěru dubna příštího roku. O soutěž amatérů je mimořádný zájem. Volná místa badmintonisté rozebrali během pár dnů. Bospor Yonex Liga se do Bohumína přesunula před 2 lety z Orlové. Bohumínský hokej slaví 80. Do jubilejní sezóny vstupuje místní klub s účastí ve 4 mládežnických kategoriích a s týmem mužů. Poslední jmenovaný se vrací na led ve velké parádě. Muži se po roční pauze opět zapojili do atraktivní krajské ligy. Rozhodně nechtějí být outsiderem, což dokázali hned v prvním utkání. Rychlá hra, nahrávky, atraktivní zákroky a hlavně góly. K radosti fanoušků Bohumína zpravidla z dílny domácích. Krajská liga mužů vtrhla na místní led plné parádě. Chceme skloubit zkušenost, kterou se nám podařilo získat v podobě hlavního trenéra mládeže Marka Ivana, Mirka Javina, Davida Mikšana a v podstatě spojit
bohumínský tým s tou zkušeností a vytvořit jádro pro to, aby se tady mužský hokej hrál na určité úrovni v dalších pár letech. A ten tým je složený v úzovkách ze zkušených hráčů. David Mikšán, Miroslav Javín, velké veličiny na Moravě, výborní hokejisté, odehráli XXX sezón ve vyšších soutěžích. Jo, potom tady máme spolupráci z RT Torak, z Poruba. No a tady z těch bohumínských jsme pozbírali těch pár, kterými jsme to doladili a mají potenciál se zlepšovat. Takže tu šanci jsme jim dali a zatím ten výsledek tomu odpovídá. Mix hráčů, včetně těch, kteří mají zkušenosti s extraligou, první i druhou ligou, funguje. Muži HC Bospor Bohumín nepřekvapili hned ze startu, když po první třetině vedli 3-0. Hrál se hrubý čas, že? Za hodinu a půl jsme byli prakticky doma. Teďka čistý čas, padají góle. To je ono, to je pro diváka něco. No tak je to vynikající, je to úplně jiný hokej, jak loni byl. A předloní tež byl, no takový všelijaký, ale letos uvidíme, jak to dopadne. Po třetině je to 3-0 pro domácí, jak typujete výsledek? Jej. No tak já myslím tak 6 maximálně, ale s nulou to nebude. Hned v úvodu druhé třetiny bohumínští nasázeli rychle za sebou 2 góly. Pak se ale museli hodně otáčet. Dvakrát se kvůli trestům ocitli v oslabení, ale novému Jičínu nedali šanci. I díky vynikajícím zákrokům gólmana. Start sezóny se daří a nejen mužům. Máme, co se týká mládeže, mladší žáky, kteří velmi úspěšně vstoupili do sezóny 2 výhrami a 1 remízou. Máme družstvo 4. třídy, 3. třídy, 2. třídy, takže snažíme se postupně budovat ty mládežnické týmy, tak aby těch dětí se zapojilo do činnosti klubu co nejvíc. B tým Nového Jičína dobil hokejovou svatyni domácích až ve třetí třetině. Hosté skórovali sice dvakrát, ale Bospor Bohumín zvýšil náskok na 6-2 a získal první 3 body. Skórovali Kopun, Křivík, Král a třikrát Marek Ivan. Já jsem pověstný, že když něco dělám, tak to dělám na 120%. Znamená, že jsem nic nepodcenil, nenechal náhodě. Do Bohumína se pro body jezdit nebude. My budeme jezdit ven pro body. Když něco dělám, dělám to tak, aby to mělo význam. Já bych chtěl hrát první trojku letos. Další atraktivní domácí utkání krajské ligy Bohumín se hraje v sobotu 1. října. V Bospor aréně vyzve od 17:30 odpoledne Rožnov pod Radhoštěm. Pokoří Bohumín vlastní účastnický rekord v soutěži Plave celé město? Stačí, když přijdete ve středu 5. října uplavat 100 metrů do místního akvacentra. Zapojte se od 6 do 20 hodin. Účastníci mají vstup zdarma a dostanou plavenku. Otevřený přebor a velká cena Bohumína. Ovál při škole ČSA ožije atletikou. Ve čtvrtek 6. října prezentace od 15 a první start v 16 hodin. Závod nabídne běh pro všechny kategorie, včetně malých dětí a poprvé také soutěž mužů ve skoku o tyči. Cestování bez cestovky, za to se spoustou zážitků. Manželé Fedorovičovi povyprávějí o cestě Gruzii, manželé Valovi o cestě Litvou a Lotyšskem. Zážitky můžete připojit také vy. V knihovně v Novém Bohumíně ve čtvrtek 6. října od 17 hodin. Je tu další čtenářský maraton. Úkolem je přečíst co nejvíce stran z oblíbených knih. Střídavě mohou číst děti, rodiče i prarodiče. V knihovně v Novém Bohumíně i na pobočkách ve Skřečoni a ve Starém Bohumíně. V pátek 7. října od 13 do 17 hodin. Vyprávění o překladatelské práci pro Českou televizi a ukázky z hudebně dokumentárního filmu Karlose Saury. Autorský večer se spisovatelkou Alenou Mrázovou hostí Salon Mariška. V pátek 7. října od 18 hodin. Neděle patří fotbalu. V krajském přeboru vyzve domácí FK Bospor Bohumín fotbalisty Krnova. Areál Pavla Srníčka za parkem Petra Bezruče. Neděle 9. října od 15 hodin. Tolik pro dnešek z Bohumína. Za týden vás zprávami provede Nikola. Ode mě hezký zbytek dne a brzy na viděnou.